Víte o tom, že brhlík šplhá jako jediný pták hlavou dolů? Že budníček uletí až 10 000 km za teplem do Afriky? Že váha čapího hnízda může dosahovat i 300 kg a na jedno takové se generace čapích rodin mohou vracet klidně 4 století? Podobné informace zazněly ve středu 15. ledna v čítárně Chotýčanské knihovny. Jednou měsíčně se zde konají podvečerní besedy nad kronikou. Milovník přírody a fotograf pan Robert Matoušek zde vyprávěl o svých zkušenostech s opeřenci z českých i zahraničních luhů a hájů. Díky jeho povídání se posluchači dozvěděli například i to, že se Dudek živí vybíráním larev z trusu zvěře. A když se rozčílí, jeho chocholka se rozvine jako indiánská čelenka. A mlynařík před hnízděním vybuduje hnízd hned několik. A výběr, do kterého z nich vajíčka uložit a vysedět, nechává gentlemansky na samičce. Pane Matoušku, na dnešní besedě nás zaujal váš způsob, jak mámíte vaše objekty, tedy ptáky, ke snímkování. Prosím, povězte nám o tom něco. Tak nejčastěji na nějakou potravu, připravím si větvičku a nebo nějaký vhodný místo, kam konkrétní druh přichází, no a dávám tam buď obilí, nebo maso, nebo slunečnici nejčastěji, no a pak si na tu konkrétní větvičku, kterou si připravím, si namířím fotoaparát, no a tam čekám hodiny a dny, kdy si tam ten ptáček sedne, někdy se ani nedočkám, někdy sedím 7 hodin v krytu a prakticky se mi třeba stane, že si ptáček sedne na můj kryt, v kterým jsem schovaný a na mojí větvičku si nesedne. A nebo naopak si sedá na větvičku a pak mi třeba kamarádi říkají, že už bych si měl tu větvičku vyměnit, protože mám několik druhů ptáků a pořád na stejné větvičce. Ale většinou se to dělá tímhle způsobem, no, že se připraví nějaký vhodný místo v prostředí, kam to zvíře nebo ten pták chodí a láká se to buď na nahrávku zvukovou, kdy jeho teritoriální chování vlastně ho přinutí se přijít podívat, co se tam děje, a nebo na takzvanou újeď, nebo na nějaký to krmítko, a nebo na pajedla jsou taky poměrně vhodný na lákání těch ptáčků. V Chotýčanské knihovně se beseduje nad kronikou už 6 let. Témat je požehnaně. Jmenujme alespoň námět několika letošních. Poněšický minilihovar, velikonoční výstava paní Pulcové, 140 let dráhy, stavby středověku a další. Pane Tomsi, jednou za měsíc se zde v Chotýčanech v knihovně konají besedy. Prosím, jenom namátku, řekněte nám, na jaká témata? Těch témat máme hodně, protože besedy už probíhají prakticky 6. rok. A jestli si uvážíte mimo letního období, to znamená červen, srpen, je to každý měsíc, takže za rok je to 10 besed, takže těch besed už bylo prakticky 60. To znamená, že ty témata pochopitelně už jsme ne, že bychom je vyčerpali, ale je jich velice hodně. Týkají se všeho, co se týká, jak se říká, obvodu naší obce. A ať je to o škole, o kulturním domě, o nádraží, o silnicích, o lese. A současně využíváme toho, jako bylo dneska, lidí, kteří jsou zpěti buď to s naší obcí nebo s okolím. Vys, jako dneska to byl pan Matoušek, který bydlí na nádraží a měl krásnou besedu na téma ptáci. My chodíme každý rok do Poněšic, proto jsme pozvali na únor inženýra Ledajakse, který má lihovar v Poněšicích, což je naše obvyklé místo, protože to ten pochod není jenom, jak se říká, o pochodu, ale i s krásným závěrem s posezením. Na besedy nad kronikou jsou všichni občané Chotýčan srdečně zváni. Vstupné se na tato přátelská posezení samozřejmě neplatí, protagonisté besed přednáší zdarma.